Hejmo, pomoz mi. Pojď. In the spring, I am Jak zpíváš? Záhy vás čeká líbezný čas? Ano, budete skvělí. Jen o trošku dřív, než jste čekali. Billy Crash, kde jsme to přestali? Jo, jasně. Posledně, když jsem to viděl, jsi mi sahal na můj... Všem černým doporučuju, aby odešli z Candylandu pryč. Ty ne, Steve. Ty sem přece patříš. Kor, než odejdeš, nedáš paní Lóře s bohem? Co jí mám dát? Aby dala paní Lóře s bohem. S bohem, paní Lóře. Tak běžte už vy dvě. Stine, jak se ti líbí můj nový obvaz? Doteď jsem netušil, že mi vínová sluší.